Ahoj lidi, vítám vás u mojeho videa. Jo, už jsem tady před natáčením našel tohodle. Tak, jdeme na to. Pozdrav do videa, tati. Ahoj, já jsem otec. Jo. Tak, jdeme na to. Takže... Kde jsi vzal kolo? Počkej. Já nemám kolo. Tady tohle? Nedělej si ze mě srandu. Já jsem ten Krusty. Před chvilkou jsem měl kolo, ne? Ne, neměl, to byl někdo jiný. Tak já jsem asi debil. Počkej. Vidíte to? Teď koukej, tady je jedna skrytá postava. Ant-Man. Víš tu malou postavu? Já jsem slepej. Kde? Jo, tady tenhle ten, ano, ano. Dneska budu hrát na Spanish Boba. Čau. Já jdu na toho Krustyho. Ahoj. Dáme si challenge, kolik jich najdeme, nebo kdo jich najde víc? Ne. Jo, já jich najdu totiž víc. Jasně. Jednominutový challenge? Ne. Jo. No tak klidně, no. Jo. Už jsem znalec. Já začínám. Už mám 2 klíče. Tak já mám 4. Sakra. Já jich mám 6. Hej, kde je tady někdo? Já to vezmu venkem. Já to vychytám. Pozor, mám 5. Aha, já jsem si to všiml. Jo, kdyby někdo nevěděl, tak tato typka umřela i v reálu, takže umřela i jak kdyby v tom. Tak ti tam udělají postavu. Jaká bude cena pro vítěze? Nevím. Kdo bude vítěz, ten bude frajer. Myslím, že to mám v kapse. Aha, jasně. Já už mám 14. Já mám 10 a blížím se o hodně víc. Ne, na to nekoukat. Já vezmu všechny ty jednoduché a vyhraju. Toho taky chci. Toho taky chci. Tohle taky. Ještě tenhle bonbon. 16. Jo, dobře. Hej. Jo, už to mám. Dobrý. Tu taky mám. Dobrý, jo. Všechno dobrý. Nekoukám. Hodilo by se mi nějaké auto. To je za Robuxy všechno. Ale tak první, kdo získá 25, tak vyhrál, jo? Ať to nemusíme počítat ten čas. Dobře. Jo, mám to. Je tady někdo? Je to tady někde? Ne, někdo? Jo, už to vidí. 15 postav. Zabít. Homery. Zombie Homer. No God, please no. No! Michael Jackson. Umři! Já se nemůžete. Co dostane ten, kdo najde všechny Pokémony? Žádný Pokémoni tady nejsou. Musím se vrátit na začátek.
Jo a SpongeBob furt platí. Podívám se tady dozadu. Tady určitě někdo bude. Tady bude secret. Uj. No, tamhle jdu. Co to tu je? Jak to, že to nic nebylo, tyjo? Já už vím, tady. Tu se jde dovnitř. Mám to v kapse. Už jenom 4, Ondro. Co? Už jenom 3, ty už jsi tak blízko? Jo. Dohaj. Tyjo, teď jsem mimo mapu. Sakra. 23. Něco na Humnovi bude, proklikám to tady, než umřu. Mám to 24. Mašlička, dobrý. Hnědá. Modrá. Už jenom jednoho. Dobrý, mám modrou. Nebo jednu. Růžová a zelená. Jo, už to mám v kapse. Už to bude. Vyhrál jsem. Jo, vyhrál jsi. So frajer. Jo. Among Us, Maggie. Among. To není správně. To není norma. Do prdele. Mám pro tebe druhý challenge. Jaký? Víš, jak jsou tady ti... Já našel tajnou místnost. Hezky. Víš, jak je ta továrna, kde pracuje pan Burns? Nebo respektive banka tady je nějaká. Tak tam je taková jakoby mini hra, takové mini običko. Jo, tady jich miliarda. Mr. Green. Tak kdo to zvládne jako první? Já díky. Musím tam vylézt. Dostat se nahoru. Trampo. A kdo neviděl Simpsonovi ve filmu, určitě si pusťte Escape Maggie. Teďka jsem pro ně prakticky neviditelný. A vidím tady všechny. Tati, viděl jsi Simpsonovi ve filmu? To je to, jak tam byla ta kopule? Jo. Tak v tom písku je kopule taky, jak kdyby. Oni tam procházeli přes písek. Z pískoviště. Jo, to myslíš, už vím. Jo, tak jdi tam a to tě portne na tu kopuli. OK. Já už mám 30. Jo, já 27. Jak to je bez... Tady tohle. To bude... Radioaktivní klíč, jo! Já si vezmu policejní auto a zkusím tě přejet. Nope, nepřejedeš mě na střeše. To se musí kupovat. Tak nějaký šlohni. Že by? Tohle ale není GTAčko. Já vím. Tak nějaký šlohni. Prostě auta jsou auta. Jo, ale tohle je Roblox. Já vím.
Roblox zrovna se mnou pravidla. To je trošku scary. To bylo. Mám to. Šek na $1 milion? Jo, tak tam jdi. Nebo spíš výherní. Ta. Takže vypadaly ty rybky. Sorry, ale fakt já mám blbou paměť. Střílím. Ne, nechci. OK. Yes. Mám to. Našel jsem Boha. Co? Našel jsem Boha. Jo. Mělo by tam být i... Spal do pekla? Jo. Oh. Já nechci být v pekle. Sakra, kam teď? Já jsem vyhrál. A co? Největší počet těch. Kde seš? Já půjdu za tebou. V moři. SpongeBob. Našel jsem auto. SpongeBob. SquarePants. U moře, jsi říkal? Jo, v moři. A to je kde? Moře je v moři. V jaké části, na jaké straně? V moři. Ach jo. Moře je v moři. Ti. Velmi dobré. Moře je v... Chorvatsko, v Chorvatsku? Jo. Jak se z toho vyleze? Jo. Další. Jo, tady je takováhle fajfka, dobře. Ale já nevím, kde je moře, kámo. Moře je v moři! Tady je moře radiace. No, jasně. Kolik mých ještě zbývá? 5. Kde jste? Rybky. Pojďte sem, nechci vás rozhodně ulovit, jenom... Ty máš skate? Ne. Left hand power. Co? Left power, tak to je sranda. Left power. To tu má Ned Flanders v tom svém obchodu s věcma pro leváky, víš? Napsané. Left hand power. Je tu někdo? Já chci ryby, já potřebuju ryby. Sorry tati, jsi sice vegetarián, ale musím ulovit rybu. Oh, yeah. Já už se začínám nudit, nechci si dát nějaké običko? Ne, tati. Našel jsem zbraň. Jo, tak to použij. Mhm. Ne! Toto. No safe. I'm don't safe. To udělali na schvál strašně velké, aby si člověk musel koupit auto, nebo aby si, já nevím, co dělal. No, ty lidi, co to vytváří,
to buď vytvářejí, že... Ne! Ne! Vyresetoval jsi z postavu? Co? Vyresetoval jsi z postavu? Ne, jenom, že tam byla poslední překážka a já chcípnul. Ne. Vem si, že prostě děláš Ve které části? v moři. Ježíš, já nevím, kde je moře. Moře je v moři. Je tam teleport a máš tam moře. Odkud se tam dostanu? Třeba mi řekni. Teleportu. Píše se ti dole teleport. Jako myslíš tam úplně... T-L-E-P-O-R-T. Jo, takhle. Aha, tak to jsem nevěděl, Ježíšmarja. Teleport je teleport. Prostě T-L... Tam se dá teleportovat v téhle hře. Tak proč by to tam bylo napsané? Tak já jsem se tě ptal, kde to je, tak jsi mi to mohl říct nebo něco. Mě to nenapadlo, no. Barte. Co? Hele, je tu nějaká špagetka. Nebo nějaký špagetka. Kde? Špagetka má nickname. To jsem Barta. To je super. Bude těžká bitva. Aha, ty jsi tady někde. Ty jo, to je dobrý. Já jsem v tom růžovém takovém světě. Tady jsou nějaké bedny nebo co? Růžový svět mám najít, jo? Jo. A ten je v nebi. Jsi říkal, že jsi v moři. A to nebe je v moři. A to moře je ve světě. No je. Ty tvůrci Robloxových her asi nechodili do školy. Proč myslíš? Protože nebe není v moři. Ano, správně. Nebe neexistuje. Jenom když se koukneš do oblak, tak vidíš prostě nebe. Kdyby existovalo, tak není v moři, že jo? Tak je někde jinde. Nikdo si nedělá domácí úkoly. Zlobivý týpeček, moc zlobivý. Můžu to zrušit? Ježíš, našel jsem ten teleport do nebe, konečně. Úplně na... Jo, a v tom donutu bude to. Teleport dále. Ty vole, na to se nedá stopnout. To je debilní. Tohle nechci. Tati, to je prank. To nefunguje, to... No fungovat. Ty vole. To... Tu je vlastně double jump. To je... Oni nás tady nějak prankujou, to není možný, to... No... Dobrý. No prdel. Sakra. Nemus prostě, je to na YouTube. Dobře, nebudu. Já tam nevidím. Si to musím odzoomovat. Skáču jak Jackie Chan. Připomínáš mi Cartmana, jak tam v tom jednom filmu Peklo na zemi, No, jak jsme viděli, tak jak říkala hamburger z hovna. jo, jak tam musel říkat prostě slova, aby mu to dávalo elektrošoky a ty elektrošoky se porouchaly a Tyjo, seš dobrý. potom střílel blesk. A to viděl, seš dobrý.
My máme vlastně skákat tamhle, ne na tohleto. Tak to je možný. Ty vole. Ne! Ten se hýbe. Ježíš, on se hýbal, ten červený. Ta červená platforma se hýbe a z toho spadneš, musíš tam jít jakoby. Jo. Hej, vidím stát. Koho? Platformu červenou. To až na ní vlezeš, tak se bude hýbat. Aha. Sorry za... Double jump. To je nefér! Viděli jste to? Tady je prostě nějaký bůh. Ne? Ale něco nebylo. Ondro, chtěl být zapečené chleby? Nebo párky v rolíku? Na mě je tohle to jako tato část fakt vytáčí, takže kdo chce další díl, tak ať dá like a odběr. Tak ahoj za 3, 2, 1.